You see typical Czech hardly working by his private pool. There is a proof that the God is the only one, even drunken Bohumil sees only one guy. Czech God is mighty as Morgan Freeman, both can walk on water. Kouříš? Už jsem tam sám. Smoking star cigarettes is obviously not a sin. Zpátky, no. Piješ? Už někdy, když nějaké příležitost, už si dám sklenku. Vypálit červa, ne? Drinking to keep healthy is also not a sin. Tak dejte si, to je moja, jsem dělal sám. Hovoříš pravdu? Ne, to se tak říká sám. Pomáhali mi. Ložisek z Juru. My si tak pomáháme, no. God loves people helping one another with making spirits. Však napijte se. A vy nemáte. Vy máte. And now you can learn why God has wings. Křídla. Vy nemáte čím pít. A můžete vy vlastně pít? Ty se mě bojíš? Ne, já jsem jenom překvapený. Ne, že bych nějak nevěřil, já jsem vždycky věřil. Ale tož někdy, ne, že bych pochyboval, ale u nás, že? U člověka, člověk je kolikrát překvapený, když najednou vidí, že ta pravda nějak existuje, že nějak ta pravda je. Že prostě ve skutečnosti, jaká ta pravda je. Že člověk překvapený. Dívejte se, teď mám mokré kolena. God is interested only in your soul, so you do not have to clean your trousers. Že když, tak já vám naleju, ale vy nemůžete. Tož na vaše. Já jsem tak překvapený. Já se snad dožeru, kurva. Promiňte, já jsem tak nemyslel. Já jsem o všecko přišel. Já vím, Bohumile, já vím. A Jaraba odvedli. Já vím, Bohumile, já vím. Do not say God anything. He will not do anything because he knows it already. Bohumile. Oni všichni říkají Bohušu. Kurva, to už mi tak někdo dlouho neříkal Bohumile. Tata říkal vždycky Bohumile. Tata vždycky Bohumile. Já dělám takovou počvu. On mě měl rád. Já vím, Bohumile, já vím. No čemu potom člověk má věřit? Já vím. Já jsem vždycky měl tatu za svojeho. Vždycky tata můj, byl můj tata, ne?
Já vím. Já vím, co vy víte? Jirenka pryč. Vlasta se ňu nemluví. Každý furt jen po penězách. Všichni se vysmějou. Nikdo nikomu nevěří, nikdo ničemu. Měli byste tomu dělat pořádek, kurva. Bohumile, kurva se neříká. Pěkně voní ta tvoje slivový. If you don't want to get into God finally, say fuck. If you want him to help you, give him a smell of your plum brandy.